Jo. Tohle jsem to vykačil. No, říkám. To máme tě ten břicho. Dělej, já to nebudu stát zbytečně. Jen, co to bylo? Kurva. Ty vole. Jo. Chcete znát pravdivý příběh o Fakt Adačím? musíte vidět, slyšet. Tak jsem podbrali. Chcete znát pravdu o Itačím? No, stejně to řeknu, i kdyby mě to mělo stát prdel. Chcete znát pravdivý příběh o Itačím? On je mi vidět vzťák. Netlač se pořád. Chcete znát pravdivý příběh o Itačím? To musíte slyšet. Vykus mi ho, Počkej, takhle ne, vole. Je to tak. Pojďte právě hodně. I'm coming! Ty vole, Jak jak to to bylo? bolí. Aký jo? Jo, to máš tam. Počkej. Aki, nečar. Aki, nečar. Tak, No, teda vyváže. Saskia si dává umělý penis. Jaký je váš pocit z vašeho cosplaye Dary? No, dobrý. Až na to, že mám pocit, že mám na hlavě pinděura.